se na vazalek představí Roman Píce. Číslo 18 bude dnes večer mít mistr Gambrinus ligy s Baníkem Ostrava Marek Heinz. Svítíš to? Já jo. Číslo 20, aktuální reprezentant České republiky, dámy a pánové, Jaroslav Plašil. Ve výběru České republiky nemůže chybět ostravský patriot číslo 4, Tomáš Galasek. Kolik kilobajtů musím dát do jednoho giga? 12 cest. Ne. 12 tisíc, ne? Ne. A je zde číslo 12, jeden z nejvyšších mužů na hřišti, Vratislav Lochven. Jaký plyn to ani neznám. Taky ne. A jdeme k číslu 17, současný reprezentant České republiky, hráč Šachtoru Doněck, Tomáš Hipšman. Dámy a pánové, jdeme opět do domácích řad, protože za Česko bude dnes s číslem 5 hrát René Bolt. A jdeme k číslu 7, vicemistr Evropy z roku 1996 a vítěz Ligy mistrů Vladimír Šmicr. Číslo 9, dámy a pánové, nejlepší střelec historie české reprezentace, Dino Jan Toller. Je mi ctí na vazalek přivítat dalšího hráče České republiky, číslo 2, Zdeněk Grigera. A je zde další obora zadních zad s číslem 21. Bude dnes večer hrát Tomáš Ulfaluši. Galaxie hvězd je dnes nevyčerpatelná. Prosím, přivítejte číslo 8, Karel Poborský. A je zde hráč, který bude na dresu nosit 10, kapitán České reprezentace, Tomáš Rosický. A
Baníky. Totiž nemůže chybět muž, který symbolizuje Baník Ostrava. Číslo 15. Milan Baron! Milan Baron! Milan Baron! Dámy a pánové, přivítejte kapitána tohoto fenomenálního výběru, majitel Zlatého míče, Pavel! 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 Adrian! Aj Messi! Aj Neymar! Já už nemůžu zvát, vole. A jdeme se podívat na výběr, který bude hrát pod italskou vlajkou a sestavil ho sám. Marek Jankulovský s číslem 1 dnes bude chytat Víťa Baranek. Číslo 19. Přivítejte zahraniční hvězdu. Signori Giuseppe Favalli. Ukažte italským hostům, kde jsou ti nejlepší fanoušci. S číslem 77 bude hrát Luca Antonini. A to, co je, tak to bude v televizi. Váš. A míříme k ikonám a legendám Baníku. Mnohé jsou na tribuně, tímto je zdravím. Pozdravte ikony a legendy Baníku Ostrava. Jak to znáte co? V sestavě s číslem 16 se dnes představí Marek Poštulka. Číslo 15 Petr Samec. Číslo 10 Radek Slončík. Ve výběru Marka Jankulovského nemůže chybět jeden z největších ostravských patriotů. Číslo 4 Martin! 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 Lukáš! Jaký změná v Rakousku? Aha. A jdeme k číslu 9, dámy a pánové, přichází vicemistr Evropy z roku 1996, Pavel Kuka. Číslo 2, Radek Látal. Výběr Marka Jankulovského není ani zdaleka vyčerpán. Dámy a pánové, číslo 5 dnes bude mít Radek Koláč. Číslo 6. Dámy a pánové, reprezentant Česka Tomáš Simok. Pozvání Marka Jankulovského neodmítl též hráč číslo 25, další zvěst Baníku Ostrava. Dámy a pánové, Václav! Václav! Jankus! A jedu dál. Já mám ještě dlouhý život.
Prosím, přivítejte též trenéry obou výběrů, dámy a pánové, tým Marka Jankulovského, hrající pod hlavičkou a pod vlajkou Itálie, bude trénovat Werner Liška. A přivítejte též trenéra České republiky, dámy a pánové, pan Karel Frýdner. Jak se vykrašuje. Kde je tam Jankulovský? Teďka bude. Jo, oni mu udělají vše. Jo. Musím mět. No, kdyby se mi to vyplo. Dámy a pánové, chybí muž, jehož jméno se objevuje v názvu dnešního večera. Prosím, přivítejte ze všech sil vítěze Ligy mistrů, ostravského Patriota, jednoho z nejsympatičtějších hráčů české fotbalové historie současnosti. Přichází Marek Jankulovský! Marek Jankulovský! Marek Jankulovský! Kristýna a Karolína. A nyní prosím postaňte, vyslechneme hymny obou týmů. Začínáme hymnou Itálie.